opozice to prostě dělá, schůze o nedůvěře vládě je něco obvyklého. Premiér za ministrem vnitra stojí, žádné důvody k jeho odvolání nevidí. To, že vlastníte nějaký telefon nebo jiný způsob, kterým komunikujete samo o sobě, není trestné ani nemorální. Problém by byl pouze v případě, že byste prostřednictvím toho dělali něco, co je nečestné.